si položím to tady. A jak je ta loď dělaná? Co tam je za desku? A jaká železná? To je plastové? Laminát. Žádný železný výstuj to nemá. To byl boj. To má rozbouřené moři ještě. No, to je. To musí to, no. Převrátí. A vlny jedou jedna za druhou, viď?